Praha je jedním z nejkrásnějších měst Evropy, je místem bohaté historie, ale i pozoruhodné architektury. Právě tu vám představí studentský projekt Mapa Mátky. Projekt Mapa Mátky má za cíl popularizovat pražskou architekturu s tím, že my jsme se rozhodli, že to uděláme pomocí trasového webu, kam umisťujeme různě tematicky zaměřené trasy, procházky, které si člověk může individuálně projít, kdy si právě návštěvníci vyberou, které téma trasy by je zajímalo a potom si pomocí Google Mapy vlastně stáhnou navigaci a můžou se vydat do města. Všechny procházky trvají 1 až 2 hodiny. Cestou čeká na návštěvníky řada zastávek, díky kterým blíže poznají architektonické skvosty Prahy. Na výběr mají z textového či audio průvodce, kterého pro projekt nahrává herečka Simona Vrbická. Hned u moderního tančícího domu se nachází další zastávka na procházce po pražských mostech. Jedná se o most Jiráskův. Tvůrci projektu se inspirovali v architektonických manuálech, které má už řada českých měst. Nejprve šlo o součást školního projektu animace kulturního dědictví na fakultě Arts Managementu. Potom, co jsme získali zápočty a už vlastně ten projekt skončil v té školní podobě, tak jsme začali předávat další trasy. Snažíme se spolupracovat třeba s různými jinými organizacemi, které se právě popularizací architektury zabývají. Vznikem projektů, jako jsou Mapa Mátky, došlo k vytvoření zcela nové kulturní aktivity a objevila se nová možnost, jak poznávat Prahu. Běžní průvodci ovšem za ohrožení své profese nevnímají. Já si myslím, že ten kontakt s tím živým člověkem nenahradíte videem nebo prostě. Samozřejmě je to určitá forma, která se dá použít, ale ten bezprostřední kontakt, tam to není jenom o těch informacích, o těch památkách. Projekt si přesto získal respekt i v odborných kruzích. Jsou tam neotřelá témata, třeba to sklo v architektuře a podobně. To, že se nejedná o studenty architektury, je vlastně výhodou. Dokážou tak podat informace, které jsou srozumitelné široké veřejnosti a nejsou zatíženy přílišnou odborností. Mě vůbec těší, že se někdo do takových věcí pouští, protože já si myslím, že pořád ta moderní architektura není dostatečně známá. To taky vede samozřejmě k tomu, že se lidé často k těm stavbám nechovají dobře, že je třeba považují za méně významné a přitom se často jedná o mimořádná díla. Nově projekt otevírá další v pořadí již 8. trasu. Ta návštěvníky provede podél Vltavy, kde budou moci obdivovat krásy pražských mostů. Pro Aplaus TV Zuzana Svobodová.